Tak, dobré ráno, milé sestry, milí bratři. A jak už zaznělo, tak vám určitě přináším srdečné pozdravy ze sboru z Kroměříže, kde mám i tu čest sloužit jako starší. A přijeli jsme tady s bratrem Klepáčkem, abychom se podívali, jakou tady máte krásnou skupinku studentů na ČBIčku. My jsme samozřejmě už to věděli a slýcháme jenom ty nejlepší věci. A tak s tím bude spojený i to dnešní slovo, protože já jsem měl tu možnost v pátek vyučovat epištolu Římanům. A tak když jsem si před dvěma týdny tuhle epištolu pročítal, připravoval, tak znova mě oslovovaly některé aspekty z tohoto úžasného listu. A zejména z té druhé půlky, pokud si vybavíte zhruba tu strukturu listu Římanům, tak máme tam prvních 12 kapitol, respektive prvních 11 kapitol, plných hluboké nauky, doktríny, a potom od té 12. kapitoly dále se apoštol Pavel obrací k těm praktickým oblastem života, které by měly být ovlivněny evangeliem. A opět znova ke mně promlouvaly tyhle pasáže, zejména ty, které se týkají lásky k bližním. To je jeden z klíčových dopadů evangelia v našem životě, že bychom měli milovat své bližní. A já si uvědomuji, že to je oblast, kde já sám potřebuji růst. A věřím, že to je oblast, kde všichni potřebujeme růst, a tak věřím a doufám, že k nám k tomuto cíli pomůže i to dnešní slovo. Jestli můžete, tak otevřeme společně teda do listu Římanům a budeme číst text z 13. kapitoly. Z Římanům 13. kapitola od 7. verše do verše 10. Klidně můžeme možná ještě z úcty Božího slovu, nevím, jak je zvyk váš tady, povstat a toto čteme v Božím slově. Dejte každému, co jste povinni. Komu daň, tomu daň. Komu clo, tomu clo. Komu bázeň, tomu bázeň. Komu čest, tomu čest. Nikomu nebuďte nic dlužni, než abyste se navzájem milovali. Neboť ten, kdo miluje druhého, naplnil zákon. Vždyť přikázání nebudeš cizoložit, nebudeš vraždit, nebudeš krást, nebudeš žádat, ale ještě nějaké jiné přikázání jsou shrnuta v tomto slovu. Budeš milovat svého bližního jako sebe samého. Láska bližnímu nepůsobí nic zlého. Naplněním zákona je tedy láska. Pane Bože, Otče náš, tak tě prosíme v tuto chvíli, aby si požehnal slyšení tvého slova, aby tvé slovo pracovalo a působilo v našich srdcích. Aby si nám ukazoval oblasti našeho života, kde jsme dlužní lásku, kde potřebujeme pobořit naši pýchu a laskavě a jednat k lidem kolem nás. Stejně tak, jako ty jsi projevil lásku nám, když jsme byli ještě hříšní. Poslal jsi svého syna, aby umřel za naše hříchy. Prosíme, pomož nám k tomuto cíli svým svatým duchem. Tak se modlíme ve jménu Pána Ježíše Krista. Amen. Amen. Můžeme se posadit. Robert Cleaver Chapman byl pastor, učitel a evangelista, který sloužil v Anglii v 19. století. A jeho horlivost a soucit s lidmi vedli k tomu, že jej mnozí nazývali apoštolem lásky. Rozhodl se totiž žít skromným životem v zanedbané části Anglie, aby se přiblížil chudým. Mimo jiné byl dobrým přítelem, možná jste slyšeli o George Millerovi, který proslul svojí službou sirotkům. Když jsem si pročítal před nějakou dobou životopis Chapmana, tak mě zasáhla konkrétně tahle událost. I přes jeho lásku, jako neohrožený kazatel, jak už to bývá, měl i mnoha protivenství. Mnoho lidí, kteří mu nemohli přijít na jméno. A jeden z nich byl místní prodavač potravin. Ten Chapmanem dokonce natolik pohrdal, že ho při jedné příležitosti podle záznamu i poplival. Když jednou Chapmana přijel navštívit jeden z jeho příbuzných, on pocházel z bohatší společenské vrstvy, tak přijel jeden z těch jeho bohatších příbuzných, aby zjistil, čemu se vlastně Chapman v životě věnuje, byl zaskočen jeho skromným životním stylem.
A na konci návštěvy se rozhodl, že předtím, než odjede, mu zaopatří nějaké potraviny. Chapman s tím souhlasil, ale pouze pod podmínkou, že nakoupí u konkrétního obchodníka. Ano, byl to ten, co ho dříve poplival. Příbuzný tedy šel, nakoupil u tohoto prodavače a poté, co zaplatil velké množství potravin, požádal ho, aby nákup donesl Chapmanovi. Prodavač si myslel, že jde o omyl, ale Chapmanův příbuzný mu vysvětlil, že ho tam výslovně Chapman sám poslal. Když prodavač potraviny Chapmanovi přivezl, byl tak dotčen jeho upřímnou láskou, že ho v slzách žádal o odpuštění za jeho dřívější chování. A podle všeho ještě ten den činil pokání a odevzdal svůj život Kristu. Možná si řeknete, že Chapman byl prostě takovej ten dobrák od kosti. Jeden z těch extra obětavých křesťanů, o kterých čas od času čteme. Asi to byl i extrovert. Ale co já? Já jsem spíš introvert. Lidé mě vyčerpávají. Navíc prostě nemám to stejné obdarování. Prostě se takové jednání ke mně nějak nehodí. Víte, já myslím, že Chapmanův příklad nám krásně ilustruje to, k čemu apoštol Pavel volá své čtenáře v té druhé části listu Římanům. Je to jednání, kterým se má do nějaké míry vyznačovat každý křesťan. Každý, kdo uvěřil, že jej Bůh miloval natolik, aby za něho poslal svého syna. Vzít na sebe hříchy nás všech. A pokud jsme tuto boží lásku přijali, tak jak uvidíme, tuto lásku také dlužíme i ostatním. Tak to slovo jsem nazval dluh lásky. A ne, co křesťan dluží světu. Chtěl bych se zaměřit zejména v té 13. kapitole na ten verš 8. A doufám, že uvidíme dva body, možná dva aspekty, které nám pomůžou pochopit úlohu lásky v našem životě. Za prvé, proč láska k lidem musí vycházet z pochopení evangelia. A za druhé, proč nemáme nikomu dlužit nic jiného než lásku. Pojďme hned k tomu prvnímu bodu. Láska k lidem musí vycházet z pochopení evangelia. Tomu, abychom to pochopili, musíme pochopit, co apoštol Pavel říkal v prvních 11 kapitolách listu Římanům. Tenhle list opravdu se dá nazvat jako tím největším dílem, magnum opus apoštola Pavla. Tím největším, co kdy napsal. Pouští se v listu Římanům do hlubokého teologického výkladu křesťanské zvěsti. Co je to vlastně, co kážeme jako křesťané? Čemu jsme uvěřili? Ve zkratce ta zvěst spočívá, jak říká hnedka v první kapitole ve verši 17, v tom, že spravedlivý bude z víry živ. Spravedlivý bude z víry živ. Ten, kdo je v božích očích spravedlivý, není totiž člověk, který usiluje o svoji vlastní spravedlnost. O to, aby se vlastními skutky zalíbil před Pánem Bohem. Ne. Je to ten, kdo se vírou spoléhá na Ježíše Krista, který na kříži bere náš hřích, snáší za něj boží hněv a třetího dne poráží smrt a je vzkříšen jako Pánu Pán a Králu Král. Spravedlivý je ten, kdo si uvědomuje svoji ubohost, svoji neschopnost se zachránit nebo očistit se od hříchu a jednoduše spoléhá na Krista. Takový člověk již nedoufá ve vlastní spravedlnost. Nemyslí si, že jednoho dne může přijít před Pána Boha a říct, Pane Bože, podívej se na ten můj krásný život. To by byl jako člověk, který je pod obrovskou vodní hrází, o které ví, že se za pár minut protrhne a rozhodne se ukrýt do stanu, který si tam postaví pod tou hrází. Takové by bylo uvažování člověka, který si myslí, že jednoho dne se bude moct postavit před Pána Boha na základě svého dobrého nebo jakýkoliv jinak spravedlivého života. Ne, naše spravedlnost nebude nikdy dostatečně dobrá. A Pavel to ví a proto nám říká, že jenom ten, kdo se uteče v Krista, jak jsme zpívali, skrýmne, spasiteli skrý. Jenom ten, kdo se skryje v Kristu, v tu pevnou tvrz,
Nebo možná slovy moderního člověka, v ten atomový kryt. To je ten, kdo bude moc obstát před Božím hněvem. Jen ten, kdo se postaví před Pána Boha jednoho dne na základě Kristovy spravedlnosti, nikoliv na základě té své. Jen ten, kdo žije z víry. To je ve zkratce, a opravdu velké zkratce, ta dobrá zpráva, evangelium, kterou apoštol Pavel hlásal a kterou obšírně vysvětluje a dokládá v první části listu Římanům. Teď přichází otázka pro Pavlovy čtenáře a stejně tak i pro nás. Co tedy nyní má křesťan dělat? Jak má zareagovat na tuto zprávu? Jak máme nyní sloužit Bohu? A to Pavel začíná vysvětlovat do 12. kapitoly, kde začíná těmito slovy, krásně, dobře to vystihuje Bible Kralická, když čteme 12. kapitola, první verš. Protož prosím vás, bratři, skrze milosrdenství Boží, abyste vydávali svá těla v oběť živou, svatou, bohulibou, to ať je vaše rozumná služba Bohu. A všechny zbývající kapitoly, od 12. kapitoly dál, jsou vysvětlením toho, jak křesťané tady mají žít v reakci na evangelium. Již nežijí pro Pána Boha, aby se mu zavděčili, aby si u něj vysloužili spásu. Ne, nyní slouží a vydávají svůj celý život Bohu, jakožto vyjádření díku za Boží milosrdenství. Pán Bůh urovnal skrze Krista náš vertikální vztah s ním. A nyní náš urovnaný vertikální vztah se má projevit do toho horizontálního vztahu. Jak se chováme k ostatním lidem v našem okolí. A Pavel se dotýká od 12. kapitoly dal klíčových oblastí lidského života, nebo klíčových oblastí vztahu, které máme v našem životě. Začíná vztahy v církvi, že? On říká, že, jak to používá jinde na jiných místech, tuhle metaforu, že jsme tělo. Každý jako úd těla Kristova máme svoji úlohu. A naše vzájemné vztahy jednoduše mají být charakterizovány pokorou a láskou. Například, přečtu jenom některé verše. 12. kapitola, verš 10. Pavel říká, vroucně se navzájem milujte bratrskou láskou. V prokazování úcty předcházejte jeden druhého. Myslím, že jenom kdybychom si připomínali tenhle verš na týdenní bázi, že by se naše vztahy zlepšily, že? Vroucně se navzájem milujte. Dále od 14. verše vysvětluje, jak se nyní křesťan má stavit ke svým nepřátelům. Že nemá brát spravedlnost do vlastních rukou. Že Chapman nebyl zahořklý vůči tomu prodavači, který ho poplival. Od 14. verše čteme toto. Dobrořečte těm, kteří vás pronásledují. Dobrořečte a nezlořečte. Radujte se s radujícími. Plačte s plačícími. Mějte jeden k druhému stejný ohled. Nepomýšlejte na vysoké věci, ale nechte se vést k obyčejným. Nebuďte moudří sami podle sebe. Takže máme k sobě mít pokoru a lásku v církvi, nemáme odplácet našim nepřátelům a nyní ve 13. kapitole apoštol Pavel vysvětluje, jak se má projevit nyní pochopení evangelia vůči našim autoritám. Konkrétně vůči vládě. Líbí se mi, jak to překládá Bible 21, od prvního verše 13. kapitoly. Čteme, každý ať se podřizuje vládnoucí moci. Veškerá moc je totiž od Boha. Takže současné vlády, poslouchejme, jsou zřízeny od Boha. Kdo odmítá vládu, bouří se tedy proti Božímu zřízení a zbouřence čeká jistý trest. Jsou možná překvapivě přímočará slova. Víte, čím více sám studuji křesťanství, tím více mě neustále fascinují dvě věci. Za prvé, jak neradikálně se křesťanství staví k vládnoucí moci. A na druhé straně, jak radikálně křesťanství mění naše osobní vztahy. Víte, člověk by možná čekal, že následovníci Mesiáše, který neustále připomínal a tvrdil a vysvětloval, že nepřišel bořit lidská království, který nepřišel měnit politický řád, by pochopili, že oni taktéž nejsou povoláni k politickému aktivismu ve jménu Krista.
Bohužel tomu není tak, ani v historii církve, ani dnes. Možná je to dědictví, jak se říká, té takzvané konstantinovské Evropy, že když císař Konstantin, známe to, ve 4. století přijal křesťanství jako oficiální náboženství Římské říše, tak od té doby tady máme několik staletí, že po sobě nějak minimálně nominální křesťanské vládce. A my tak žijeme pořád v té nostalgii, že bychom rádi, aby se zpátky vrátili ty křesťanské jaksi morální hodnoty. A pochopitelně, samozřejmě nikdo si nepřeje žít v bezbožné společnosti. Ale realita je taková, že dneska jsme daleko blíže tomu prvnímu století, ve kterém žil apoštol Pavel, než 12. nebo 16. století středověké Evropy, že? A proto jsou Pavlova slova pro nás tak klíčová, věřím. Když říká, každý, ať se podřizuje vládnoucí moci. Já to chápu, že lidé jsou rozčarováni často z vlády. Chápu, že jako křesťané máme nějaké naše občanské povinnosti. Ale je dobré si připomenout, že za doby apoštola Pavla římští císaři nebyli nic moc. Pokud máme pocit, že ta nynější vládnoucí garnitura je špatná, existuje v češtině překlad jednoho římského historika Gaia Suetonia, který píše takzvané životopisy 12 císařů. To je zajímavé počtení, kde pochopíte, jaká byla vláda v době apoštola Pavla, kdy Pavel říká, každá vláda je od Boha, které se máme podřizovat. Víte, Pavel chápe, že jakákoliv snaha změnit politický či sociální řád je jako ten příslovečný Sisyfos, jestli si pamatujete z řecké mytologie, který tlačí ten kamen neustále do kopce, a nikdy se mu to nepovede. Vždycky se to na závěr zase na něho svalí a znova začíná. Jednu vládu změníme, přijde druhá, ta je možná v něčem lepší, v něčem horší, vždycky bude do nějaké míry skorumpovaná a to kolečko politického aktivismu se může točit znova a znova a znova. Proto Pavel mimochodem, jsme si říkali ze studenty na ČBI, nebrojí proti otrokářství, jestli jste si všimli. On neříká, zrušte otrokářství, ačkoliv je to naprosto správný vývod z Evangelia. Že nikdo nemá vlastně nikoho druhého, ale Pavel nebrojí proti těm sociálním zlořádům, protože si uvědomuje, a tady se snažím dostat, že to nejdůležitější pro křesťanskou církev a pro nás jako křesťany je, abychom se zaměřili na to, aby jsme žili podle Evangelia a promítli pochopení Evangelia do našich bezprostředních vztahů. Ta opravdová změna společnosti, ačkoliv to bude znít jako klišé, začíná u tebe a u mne. Boží duchovní království na zemi se rozšiřuje s každým jedním člověkem, který se obrátí od sebe, od touhy žít sám pro sebe, ke zdroji života, ke Kristu. Jak to říká Pavel Koloským, on nás vysvobodil z nadvlády temnoty a přenesl do království svého milovaného syna. S každým člověkem, který se obrátí od sebe ke Kristu, přichází reálná, smysluplná změna. A proto Pavel nabádá k tomu, aby každý jeden věřící se ve své odpovědi na zvěst Evangelia zaměřil na svoje bezprostřední okolí. Na to, jak se chová ke svým rodičům, ke svým sourozencům, ke svým spolubratrům, ke svým nadřízeným. A tak pokud toužíš, milí křesťané, po radikální změně společnosti, tak víš, kde máš začít. U sebe. A je to opravdu, když se zamyslíme nad tím kontextem prvního století, je to radikální důraz. Dokážete si to představit, pokud byste byl otrok nebo žena, které byly velice znevýhodňované v Pavlově době, že najednou přijde Pavel, který hlásá, už není otrok, ani svobodný muž, ani žena, ale všichni jsou jedno v Kristu. Všichni se máme navzájem milovat a pokládat jeden druhého za přednějšího než sami sebe. To je úžasné. A možná jste si všimli, že od té 12. kapitoly slovo láska nebo milovat se objevuje znovu a znovu. Například 12.9. Láska jde přes tvářky.
Láska k blížnímu nepůsobí nic zlého. 13:10. Naplněním zákona je tedy láska. 14:15. Zarmucuje-li se tvůj bratr kvůli pokrmu, nejednáš již podle lásky. Láska, nikoli v zákon skutku, ale láska je nyní naším zákonem. A to je pouze několik důrazů z posledních pár kapitol listu Římanů. Kdybychom se podívali do dalších kapitol nebo dalších listů z toho, co píše Pavel, nebo vůbec Nového zákona, tak tedy můžeme strávit zbytek dne a mluvit o lásce. A tak vidíme, že láska k bližnímu, nikoli v politická revoluce, je tou jedinou adekvátní reakci na zvěst evangelia. Bratři a sestry, opravdu to musí být naše láska, která bude měnit svět. A tato láska nemůže vycházet z ničeho jiného než evangelia. Víte, ano, pro mnoho z nás je láska k druhému velice obtížná, vyčerpávající. A nám ty zdroje opravdu dojdou, lidsky řečeno, pokud nebudou vycházet z pochopení toho, co pro nás udělal Pán Bůh. Hezky to shrnuje u této pasáže Jan Kalvín, ženevský reformátor, když říká, že pravá láska k lidem nepramení z ničeho jiného, než z lásky k Bohu. Láska k lidem je totiž důkazem a projevem naší lásky k Bohu. To říká i apoštol Jan, že? V prvním listu Janově. Znovu a znovu. A tak, milí příteli, pokud necítíš lásku k lidem, či pokud se tvůj život zmítá v neurovnaných, neláskyplných vztazích, možná musíš více přemýšlet nad evangeliem. Nad tou dobrou zprávou o tom, že Bůh laskavě ospravedlňuje hříšné a udílí jim milost, bez toho, aniž by mu za to něco mohli nabídnout. To je ta zpráva, které si uvěřil. Pokud nemiluješ ostatní, nad touhle zprávou potřebuješ více a více přemýšlet. Takže jsme viděli, že pouze pravá, nebo že pouze láska vycházející z evangelie je ta pravá života měnící láska. Teď se pojďme podívat na tu druhou část. Proč nemáme nikomu dlužit nic jiného než lásku? Pavel končí ten svůj výklad o tom, jak se máme stavět k vládnoucím autoritám ve verši 7 v 13. kapitole. On říká, dejte každému, co jste povinni. Komu daň, tomu daň, komu clo, tomu clo, komu bázeň, tomu bázeň, komu čest, tomu čest. Ať už se ti to líbí nebo ne, máš k různým autoritám ve svém životě různé povinnosti. To je duch dnešní doby, který říká, že není autority než mne samotného. Ale reálně to, co nás učí písmo, je, že máme několik autorit v našem životě. Od rodičů, učitelů, církve, vlády. A ke každé z nich máme nějakou zodpovědnost. Abychom mohli žít v pokoji v naší společnosti, tak jsme se zavázali, že budeme dodržovat její pokyny. Platit daně, dodržovat rychlost jízdy, chodit k volbám, respektovat práva ostatních. A Pavel říká, dejte všem to, co jste jim povinni dát. Nemějte vůči ním žádný dluh. A co je cílem? Verš 8. Nikomu nebuďte nic dlužni, než abyste se navzájem milovali. Když Pavel říká, že nemáme být nikomu nic dlužni, říká tím, že si nemáme nikdy od nikoho nic půjčit? Žádné půjčky na auto? Žádné půjčky od rodiny nebo přátel? Žádné hypotéky? Ne, to si nemyslím. Dokonce Pán Ježíš sám mluvil pozitivně o tom, že když někdo tě osloví s žádostí o půjčku, tak mu máš půjčit obratem. Matouš 5:42. To samozřejmě, jestli je dobré si půjčovat, to je otázka sama o sobě. To by bylo na nějakou jinou rozpravu. A určitě písmo nás vede k tomu, že každé zadlužení bychom si měli dvakrát rozmyslet. Určitě je v tom nějaká svoboda být schopni žít bez dluhu. A určitě bychom to neměli brát na lehkou váhu, kde a jak se a pro co, pro jaké důvody se zadlužíme. Každopádně Pavel zde neřeší, zda je správné si půjčovat. To neřeší. On řeší náš postoj k našim již existujícím půjčkám.
Pokud jsi něco půjčil, tak to splať co nejdřív. To je to, co Pavel nám tady říká. Pokud jsi něco půjčil, pokud někomu něco dlužíš, tak se ujistí, že to nezůstaneš viset. A víte, to není jenom tady řeč o penězích nebo jiných materiálních věcech, ale o jakýchkoliv jiných závazcích, které bychom mohli mít. Pokud máš vyplnit daně, tak to nešmel, neodkládej, udělej, co jsi dlužen, ať splníš své závazky. Pokud někomu dlužíš projev úcty a poslušnosti v práci, kdekoliv jinde, ve vládě, protože Pán Bůh je dal do nadřízené pozice, tak se nezdráhej projevit úctu a poslušnost. Jednoduše, pokud jen můžeme, všechny naše závazky vůči okolí, ať už materiální nebo ne, se máme vždy snažit řádně vypořádat, abychom je neměli, abychom je nedlužili. I to má být projevem pochopení evangelia, naší lásky vůči druhým. Nechceme, mimochodem, projev lásky je také v tom, že nechceme naše závazky, jak si vždycky splatit s nějakým takovým otráveným pohledem, no tak když ti to teda dlužím, tak tady to máš. Když to teda musí být, splatit ty daně, tak tady to je. Když teda musím zaplatit pokutu, tak tady to je. Ne. Jako křesťané bychom lásky plně měli jít vstříc těmto našim povinnostem a závazkům. Nechceme totiž, aby tyto závazky, které máme vůči ostatním, byly překážkou pro naše vztahy a službu. Takže Pavel říká, veškeré závazky, které máš, vyplni. Neodkládej je. Je tu však přeci jenom jeden závazek, který nikdy nesplníš, nikdy ho nesplatíš. Pavel říká, že je to dluh, který máme zůstat viset. Co to je za dluh? Už jsme to slyšeli, je to dluh lásky. Církevní autor, teolog Origenes ve 3. století to památně vyjádřil takto. On říká, ať je tvým jediným nesplaceným dluhem dluh lásky. Dluh, který by ses měl pokaždé snažit splnit plně, ale s tím, že ho nikdy úplně nesplatíš. A co to ale vlastně znamená, že máme tenhle dluh? A je vůbec možné mluvit o dluhu lásky? Můžeme někomu dlužit lásku? Není to protimluv? Není přece láska, tak jak ji rozumíme, něco, co vychází z naše svobodného rozhodnutí někoho milovat? Taková běžná definice lásky, že to je svobodné rozhodnutí někoho zahrnout přízní a obětavým jednáním, i když nám z toho nic neplyne. To je, co pro nás udělal Kristus. On nás zahrnul přízní, obětoval se za nás, i když mu z toho, on to nepotřeboval udělat, že? On z toho není obohacen ve svém bytí. Takže můžeme někomu dlužit lásku? A kde nám vůbec tento dluh vznikl, když se nad tím zamyslíte? Není dluh přece něco, co je následkem toho, že mi někdo něco dá a já mu to potom dlužím? Jak nám vznikl tenhle dluh? Kde jsme se zadlužili? Víte, je pravda, že se tady bavíme o dluhu, který není jako žádný jiný. Není to běžný dluh. Není to důsledek něčeho, co jsme si půjčili od ostatních. Ne, tenhle dluh nám vznikl trochu jinak. Abychom pochopili, co to znamená být dlužníkem, můžeme se podívat na to, co říká apoštol Pavel v 1. kapitole. On sám hnedka o sobě mluví jako o dlužníkovi. V 1. kapitole listu Římanům ve verši 14 Pavel říká, že jsem dlužníkem řeků i barbarů, moudrých i nevědomých. A tak pokud to záleží na mě, toužím posloužit evangeliem i vám, kteří jste v Římě. Pavel se prezentuje jako dlužník nevěřících. A můžeme si položit stejnou otázku. Čím se jim Pavel zadlužil? Čím jsme se my zadlužili ostatním? Věřím, že tady je ta klíčová odpověď. My jsme se ostatním zadlužili tím, že jsme přijali nezaslouženou lásku a odpuštění svých dluhů ve zvěstí Ježíše Krista. A jsme tak zavázáni ostatním tuto lásku zvěstovat a prakticky projevit. To je místo, kde vznikl náš dluh.
tam, kde jsme my sami přijali odpuštění našich dluhů. Evangelium, které apoštol vysvětluje v tomto dopise, je o lásce, kterou Bůh projevil těm, co mu dlužili. Bůh v Kristu nám odpouští naše dluhy, naše provinění. Římanům 5. kapitola, verš 8. Bůh však projevuje svou lásku k nám tím, že Kristus za nás zemřel, když jsme byli ještě hříšní. To je láska, která každého, kdo říká, že ji přijal, nemůže nechat netečného. Jinde Pavel říká, že Kristova láska nás váže. Kristova láska nás váže. Nemůžeme zůstat neteční. Nemůžeme si říct, paráda, Pán Bůh nám odpustil, ale hlavně, aby se to nikdo nedozvěděl. To zní zvláštně, že? To zní, že to je nějak špatně nastavený. Bohužel někteří křesťané takhle jednají. Chtějí by zůstat v anonymitě. Ale to nemůžeme. Což pak, kdyby ses dozvěděl o někom, kdo ti zaplatí celou hypotéku. Stačí jenom k němu přijít, on ji celou splatí. Nebylo by to hamižné, kdybys si to nechal pro sebe? Kdybys věděl, že tahle možnost je tady pro ostatní, ale ty bys jim to nechtěl říct? Nebylo by správné, abys šel a všem svým přátelům a bližním poradil, kde můžou získat svobodu od svých dluhů? Jinými slovy, pokud ti někdo zdarma odpustil tvé dluhy, ty dlužíš všem ostatním, aby věděli, jak dojít té stejné svobody. To je, co nám velí láska. Tu dlužíme projevit ostatním. Víte, ale nemělo by to být hořká povinnost, jak už jsem zmiňoval. Měla by to být naše radostná povinnost. Možná můžeme říct svobodná povinnost, ačkoliv to zní jako protimluv, že? Je to povinnost, která vyplývá z toho, že jsme pochopili a s radostí přijali zvěst Evangelia. A je tak velikou otázkou, bratři a sestry, pokud někdo takto zvěst Evangelia přijme, ale rozhodne se ji nechat pro sebe. Opravdu tuto zvěst přijal? Opravdu se z ní raduje? Opravdu ho ta zvěst proměnila? Nebyl by takový muž podoben tomu člověku z Ježíšova podobenství o dlužníkovi, který dlužil králi obrovskou sumu, král mu ji potom odpustil a on jde a místo toho, aby radostně odpouštěl ostatním a radostně zvěstoval ostatním, že jeho dluhy byly odpuštěny, tak on jde a jedná jako dříve. A nejenom to, ale od ostatních vyžaduje splacení dluhů. A tak jednoduše, pokud jsme se stali křesťany, včetně našich hodnot, závazků, povinností, hlavní cílu v životě, se musí přizpůsobit téhle zvěsti. A tak, jak často se vnímáme jako dlužníky ostatních? Chápeme, že máme dluh vůči sousedům, vůči přátelům nebo rodině? Možná až zase přijde pozvání jedna tu rodinnou sešlost s těmi rodinnými příslušníky, s kterými nemáš co si říct a bude tě pokoušet si říct, lidi, já jim nic nedlužím. Tak možná by ses měl zastavit a říct si, přece ale něco jim dlužím. Jim dlužím lásku. Protože jsem takovouhle lásku přijal od svého Pána. Lásku zvěstovat, tu dobrou zvěst, to je, co dlužíme. Víte, a nechtěl bych, abychom se opět obtěžkali vinou, že nedostatečně milujeme, že nedostatečně zvěstujeme evangelium, abychom z toho nespali a měli špatný pocit. Na druhou stranu, chtěl bych, abychom si uvědomili, že nemůžeme žít sami pro sebe. Nemůžeme si myslet, že pokud prostě na to nemáme obdarování, nebo na to nemáme charakter, nebo nejsme extroverti, že prostě nemusíme se věnovat ostatním lidem, že jim nemusíme projevit laskavé jednání. Takhle nemůžeme přeci uvažovat. Nemůžeme si říkat, jo, ale on je hříšný člověk. On by mě stejně nepřijal. Víte, projevovat lásku lidem, kteří nás mají rádi, je jedna věc. Ale projevovat laskavé jednání lidí, kteří nás nerespektují,
nebo nás znevažují, kdy se v nás zevdme nebo prostě projeví takový ten put jim to vrátit. To je to bitevní pole, kde projevit lásku. To je to, kde se ukáže, jak moc jsme, jak daleko jsme došli v naší pochopení lásky Kristovi a naší schopnosti opětovat ostatním. Jeden autor to vyjádřil takto. On říká, mnoho křesťanů se bohužel odděluje od okolního světa s odvoláním na znechucení nad hříchem světa, se od nich oddělí. Oddělují se od svých nevěřících lidí kolem sebe. Nebo od svých nevěřících přátel. Ale neuvědomují si, že to jsou lidé, kteří nejvíce potřebují evangelium. Když to děláme, pokračuje tento autor, říká, uniká nám, že evangelium, které nás volá ke svatosti, nás také volá k misii. A ve skutečnosti jsme zavázáni vůči lidem kolem nás. Evangelizace, musíme si uvědomit, má být stejně tak důsledkem přijetí evangelia jako radost, pokoj nebo naděje. Pokud jsme přijali evangelium, tak by nás to mělo změnit charakterově a to se týká včetně naší touhy jít zvěstovat ostatním. Víte, já jsem říkal, že tenhle dluh lásky není dluhem jako žádný jiný. A to platí i v dalším jiném ohledu. Víte, čím více budeme tenhle dluh platit, tak tím více nás to bude obohacovat. Ačkoliv laskavé jednání vůči lidem kolem nás je těžké, tak si musíme vždycky uvědomit, že se tím sami obohatíme. Ano, vždycky by naše primární motivace měla být, že všechno děláme k Boží slávě, ale pokud se v nějakém horším dnu nemůžeme k tomuhle nějak přimět, tak bychom si minimálně měli uvědomit, že to obohatí náš život, pokud se přimějeme jednat laskavě k lidem, ke kterým bychom normálně vztah mít nechtěli. Víte, je to jako kdyby pokaždé, co splatíte dluh bance, řekněme, že tam přijdete, zaplatíte 10 tisíc, ona vám zpátky na ruku vyplatila 15 tisíc. Nebylo by to radostné splácení dluhu? Nestalo by se to vaší nejoblíbenější aktivitou, takhle splácet dluhy? Víte, tak je to s projevováním lásky. Ta nás vždycky obohatí. Takže jsme si řekli, že láska k lidem kolem nás musí vycházet z pochopení evangelia. Ukázali jsme si, že k tomu, abychom mohli mít dobré vztahy s ostatními, tak nemáme nikomu nic dlužit. Až teda na tu jednu věc. A to je ten dluh lásky. A tento dluh lásky, jak jsme si řekli, vznikl tehdy, když nám Bůh odpustil naše dluhy. Naše provinění vůči němu. A tak, milí křesťané, pamatuj na tento závazek, který máš vůči ostatním. Pamatuj na něj, obzvláště tehdy, když tě budou ostatní hanit, vysmívat se ti nebo tě znevažovat. Z různých důvodů. Pamatuj na to, co říká apoštol Pavel Galackým, že v Kristu Ježíši přece nezáleží na obřízce nebo neobřízce, ale na víře, která se projevuje láskou. Víte, George Miller, ten, který se proslavil svojí službou sirotkům, nebyl jediný, kdo dobře znal Roberta Chapmana. Ještě byla známější osoba v době, kdy žili, která nakonec se ukazuje, byla velice dobrým přítelem Roberta Chapmana. A to byl samozřejmě britský kazatel Charles Spurgeon. Žili ve stejné době. A ten údajně o Chapmanovi řekl, a to cituji, že Chapman je tím nejsvětějším mužem, jakého jsem kdy znal. To je opravdu silný výrok. Ale opravdu se zdá, že jeho láska k lidem se stala natolik známou, že dokonce nám se také zachoval záznam o tom, že když Chapmanovi kdysi někdo chtěl poslat dopis, aniž by znal přesnou adresu, tak jednoduše nadepsal ten dopis Robert Chapman, škola lásky. A víte co? Podle všeho pošťák věděl přesně, komu má ten dopis doručit.
Tak, milé sestry a milí bratři, ať nás Pán rozhojní a dá nám oplývat v lásce k sobě navzájem i ke všem lidem. Modleme se. Pane Bože, Otče náš, děkujeme ti za toto usvědčující slovo. Děkujeme ti především za tvoji velikou lásku. My milujeme, protože ty jsi první miloval nás. A tak učiň z tohoto společenství lid, který bude známý tvojí láskou. Stejně jako příklad drahého pastora Chapmana. Dej, Pane, aby to byla právě láska, jak sám Kristus říká, která bude poznávacím znakem toho, že patříme tobě. Tak nás zmocni svým duchem, protože si uvědomujeme, že z naší vlastní moci a schopnosti na to prostě nemáme. Ale věříme v Ducha Svatého, věříme v tvoji moc. Pane Bože, proměň nás. Moc tě o to prosíme ve jménu tvého drahého syna, Pána Ježíše Krista. Amen.